Hajmanová a Kačenka. Tato dvojice nám bude uzavírat, respektive jestkyně nám bude uzavírat s Kačenkou. Zatím nejlepším koním finále. A čas 53-64. Je jasné, že už se lze říci, že koně finále Kačenka. To je v tuto chvíli jasné. A Sofie má po 4 kolech na své kotě 14 bodů. Ví, že bude nejhůře druhá.